No a já jsem tady, je to se, tuto je budova z 30. let. Byla zvláštní tím, že vlastně byla stavěna jako železobetonový rám a vrytá šalunkem. A má hodně svých technických toho. Tuto byla budova nejdřív komunální služeb města Plzně, pak dopravních podniků a dneska je tam magistrát. No my se podíváme, jestli na loteře na tyhle. Všechno má zařízení a všichni se můžou věnovat teletovu. A vidíte, že i Plzeň má svůj krásný Páternoster. Jo, já jsem jako malý nevyrost, takže proč ho neskusit. Tak jo. Víš to? Už mi to jede. Ten Páternoster má opravdu výhodu, že jezdí pomalu. Jezdí on 0,2 metrů za sekundu, takže do ní vlezu já i s tím prací štokem. Vidíte, teprve jsme v prvním patře. Ta budova byla postavena vlastně ve 30. letech. Je to postaven obrovský železný rám, který se vylil betonem a takhle krásně se prostě ta budova postavila. A ten Páternoster vlastně to je od 30. let a má vlastně původní kabinky. Jediné, co z něj už není původní, z těch kabinek jsou ty vrchní části, takové ty bílé desky, co mezi sebou překrývají, tak to už vlastně úplně původní, přátelé, není. Nicméně Páternoster jezdí 0,2 za sekundu, jsem říkal, takže vlastně velmi pomalej, na rozdíl od těch pražských, které jezdí těch 0,3, 0,4 za sekundu. A tu ten vlastně spojuje 4 patra. Vidíte, krásně jedeme společně. Tak. To je stoupáníčko, stoupání. Já jsem z něj nadšený, protože vlastně já jsem na něm vyrost, kamarádi, to byl vlastně výtah. Tak, 4. patro. Teď už nás to vyhazuje, že už máme jít ven, takže se jdeme vylodit. Tak, a jsem ve 4. patře. Já jsem tu budovu modeloval v Minecraftu, to jste viděli. A myslím si, že jsem zase o tolik jsem se nesek. No, to jsou slyšeli krásně, to je strojovna, která teď kotičí nad náma. Teď to se bude za chvíličku otáčet. Vás by to asi zajímalo, jak to vypadá, když se s tím projede nahoru a dolů. A on potom od roku 1993 stál do roku 1997 a tady vlastně budinka byl trpěl na to, že se sháněl na něj řetěz. No a jako malý jsem vždycky chodil, jsem vždycky dokupila, protože mě to do hlavy nešlo, že by ten Páternoster byl prostě poškozený, že by mohl stát. No a v Plzni jako jezdí 0,2 sekundy, že je velmi pomalej. A už je v Plzni, přátelé, jediný, který tady zbyl. Tak jste nás rozhodně viděli sami, že vás to nahoře ani nesežere, ani nepřevrátí a že se přejede kolem dokola. No a několik nezbývání si jsem si z dolů, ale to je úžasný pohled, přátelé, já se nemůžu vynadívat, to je opravdu krasavec, takže my si jdeme na kabinku. Kolik jich tu jezdí kabinek? Hele, těch kabinek tu jezdí celkem 12. Máte 4 patra, 5 stanic, to znamená, že vždycky jedna a druhá je právě v obračišti toho Páternosteru. A teď něco k bezpečnosti. Ten výtah je jeden čas hrozně demonizovaný. Vidíte, tady ty prkem se do toho praštilo směrem nahoru, tak ten výtah se zastaví. To znamená, že ti nemůže useknout rameno, když jde směrem nahoru. To samý, ti ten výtah nemůže udělat nic, nemůže ti ukopnout nohu od kabinky, to jste viděli v Praze. A to vám můžu ukázat, že to funguje u všech Páternosterů, že to není Páternosterů v Praze, ale u všech Páternosterů to je. Ten práh není tady, je zbytečný, aby to byl zkratovač a jistič. Ten zkratovací jistič máte vždycky u směrové cesty nahoru. Tady vidíte i tu krabičku, znamená, kdybyste tam jeli nahoru, strčili do toho, tak se ten výtah automaticky zastaví. To znamená, kdybyste povolili i tu ty mezikabinkový dekly, vzadu je jistič a vy zkratujete, byste nemohli ani propadnout mezi ty kabiny. A to, že funguje ten práh u těch kabinek zvedací, že nejenže to je v Praze, ale i v Plzni, to si uvidíme za chvíličku, až nám přijede soudružka kabinka, to ten Páternoster jezdí trošku pomalejc, ale není to jako, že byste si jako mysleli, to je jenom pražské vyvolené, ale podívejte se, že všechny ty kabinky mají zvedací ty, když to je nepromaštěnej ty vole, mají zvedací ty dekly, aby vám to neuseklo pařád, jo? Takže se jako v tomhle zbát nemusíte. Takový to klapání, co jste slyšeli ve stromě, tak to je klapání v momentě, to je klapání v momentě, jak dolíhá na to polygonové kolo ten řetěz. Ten řetěz jeden je skovaný tady v té části kabinky a druhý je tady v diagonální. Tím pádem se nemůže stát, že by se ta kabinka překlopila. Jo, víš to? Hele, tady svítí druhý patro. Jo? Takže vlastně, když jedete nahoru, všechno je to vybavené tím sklopným fantalovým prahem, aby se vám to nic neudělalo. To samé znamená, že jdete dolů, tak je to zase naopak. Jo? To máte i u těch nástupních stanic, dolů to zvedací není. Kdybyste jeli nahoru, tak ty stanice jsou zvedací. Oni jsou zvedací vždycky, protože musíte dostat k žárovce. Akorát využijeme tu nesítí ty přechody. Jo? Nějak to nevychytali soudruzi. Takže tak ten výtah je krásný. No a vy máte z toho strach, takže vy jste už jeli nahoru, tak vás vlastně pustím směrem dolů. Já tam s vámi nepojedu, ne, že bych tam se bál, to ne, ale neměli byste pohled na tu kabinku celou. Jo, neměli byste ten pohled, přízemní výstup, ten nesvítí. Neměli byste ten pohled na tu kabinku celou, takže vás teď bude pro vás to, že si takhle svezete do sklepa a to beze mě, abyste viděli, jak ten výtah funguje kompletně. Když tam budu stát já, tak vám to bude k ničemu. Tak, jste provežený půdu a sklepem, přes 4 patra, 12 kabinek okruhu. Páternoster je jednoduché vysvětlení. Ono se to, je to odvozeno od slova odčenáš. Ono totiž má připomínat ta rotace kabinek, právě růženec. Tím to má připomínat. A první Páternoster byl postavený v roce 1892 v Londýně. No a pak se začaly stavět hodně tady. Co se týče Čech, tak Čechy jsou velmoc Páternosterů. Jo, protože to byla taková prestiž a zvláštnost a hlavně tak má ohromně zdvihový objem. Tím, jak rotují pořád ty kabinky, tak vlastně pořád můžete nastupovat a vystupovat. Jediná nevýhoda, nejde používat jako nákladní. Jo. Takže to je z Plzně, máte dneska všechno a jediný krásný Páternoster, co Plzni mají, tak je ve Škroupovce. No a my jdeme. Tak se mějte hezky, ahoj Lukáš.